Marošku, co ti je? Ale Mikčo, přesně jsem zhodil na výtkách. Podívej. Tak zkus tohle. Nebo jak jsi to pomohlo. Tak jo. Tak Niki, doufám, že mi to pomůže. Musím jít, tak ahoj. Musíš věřit, Marek. Musím, tak ahoj. Ahoj Niki, tebe já hledám. Tady ti vrací Petrin Body Spray. Koukám, že ti to pomohlo. Jo, dívej, ty jsou ligové. Petrin Body Spray. Pomůže, kde posilná nemůže.